Hezký večer, přátelé. Vítejte i vy tady na Facebooku u dnešního speciálu Meditace naděje a víry. Dnešní meditace je zase na přání jednoho, respektive jedné z vás. Já jsem za to velmi vděčná, protože když je to takhle takzvaně šité na míru, tak to má ještě další rozměry. Dnes je 5. květen. A to je den, který velmi úzce a možná i široce souvisí právě s nadějí a vírou, protože je to den, kdy začalo pražské povstání na konci druhé světové války. A to bylo hodně o naději a hodně o víře. Pojďme se tedy podívat, co to vlastně znamená, když se řekne naděje, když se řekne víra, když se řekne nekonečné možnosti změny. Původně to vypadalo, že budou meditace dvě, nakonec se vlastně všechny tyto aspekty sloučily v jeden večer, protože všechny tyto principy spojuje jedno slovo, neboli je spojuje jeden platný princip jemnohmotného zákona. Je to to, k čemu se tady hledáme cestu. Je to to, čeho se možná také trochu bojíme. Je to to, čemu úplně nevěříme. Máme pochyby a někdy to dokonce popíráme. A co to tady je? Je to naše moc. Ovšem, není to moc typu někoho ovládat nebo někým manipulovat, ale tímto slovem je myšlená naše schopnost realizování ve hmotě, tvorby ve hmotě. A to, že se to děje tak, jak my chceme, ještě lépe řečeno je to, jak to tvoříme. To s velkým T, prosím pěkně. A když tyto informace přicházely, tak tam byla i taková humorná složka v tom, že co je na tom vtipné, je to, nám se věci dějí a dějí se nám i takové, které říkáme, že nechceme. Ale vlastně přitom si je tvoříme. Když řeknu ano své moci, když řeknu ano své síle, když uznám existenci své moci a vyjádřím jí respekt, tak v podstatě ano, moje milá moci, jsi tady, já tě vidím, já tě cítím. Když si svoji sílu a moc začnu tedy uvědomovat a jsem k ní a jsem nejenom k ní, ale i v ní bdělá, tak nepotřebuji být ani bezmocná a tím pádem ani nemocná. Co je tedy naděje? Naděje to je doufání v to, že se věci dějí takzvaně dobře. Dějí se tak, jak je to pro mne dobře a jak je to pro mne správně. Z energetického úhlu pohledu je to odevzdání se vyšší moci neboli boží lásce. Neznamená to ale pasivitu neboli nechat se bičovat někde na náměstí, například to vůbec ne. Ale je to víra v to, že tak, jak jsem a kde jsem vždycky na nejlepším možném místě a v nejlepším možném stavu. Protože boží láska je nekonečná a přináší neomezenou svobodu. Přináší neomezenou tvorbu v něčem, v čem my žijeme a říkáme tomu hmota. Když se na tu lásku naladím, tak se prostě děje. Je to opravdu takhle jednoduché. Takže ano, my lidé máme skutečně moc. A máme nekonečný potenciál. A to jsou dva aspekty, které vnímám, že jsme si ještě zcela neuvědomili a ještě zcela nepřijali, protože nás tak trochu obestírají obavy a strachy z toho. Co by se stalo, kdybych vstoupila do celé své moci? Co by se stalo, kdybych vstoupila do své skutečné síly? Co je to tedy víra? Víra je skutečnost. Čemu věřím, to se děje.
víra v sebe sama, víra v to, že si tvořím svoji realitu, víra v lepší zítřky, víra v to, že mám takzvaně věci ve svých rukou. Nic není dobře ani špatně. Jak to chci, tak to můžu mít. Mám tady k tomu takovou jednu metaforu, vlastně dvě. Čím víc se považuji za člověka, tím víc jsem člověk. Když to trochu přitvrdím, tak čím víc se považuji za kus masa, tím víc tím kusem masa jsi. A i tohle to je o hmotě. Odevzdáním se zdroji a rozpoznáním podmínek, které teď jsou, mizí pochyby a strachy a může se dít maximální boží láska. My jsme nachystaní, nebo já říkám my, já a kvantové pole, nebo kvantové pole a já jsme nachystaní na příští speciál, na který máme pro vás dva dárky. O něm si řekneme ještě na konci našeho setkání, ale program s názvem Pochybnosti, protože tenhle speciál s tím bude už se souviset, tak proto už o něm hovořím dopředu. Ale program s názvem Pochybnosti nám ukazuje všechny možnosti, které jsou. To dělají pochybnosti. Ukazují nám jak ty dobré možnosti, nebo ty, které my vyhodnocujeme jako dobré, nebo správné, nebo radostné, tak i ty špatné, nedobré, které my vyhodnocujeme možná i jako negativní. My jim říkáme právě špatné, těm nedobrým, a pak se jich začínáme bát a právě proto oni mohou přijít. Protože my je tím, že jim věnujeme pozornost tohoto typu a že tam vlastně přicházejí strachy na této úrovni, tak je přitahujeme. Oni nemají důvod k nám přijít, když si je k sobě nepřitahujeme. A tady jenom znova podotknu téma urealitnění, které jsem rozebírala, nebo o kterém jsme hovořili v minulé meditaci, protože to nám vlastně přináší to, že vidím věci tak, jak jsou, vnímám a cítím věci tak, jak jsou, slyším věci tak, jak jsou, používám všechny smysly k tomu, vidím, jak to dobré, vidím tak to špatné, ale to nedobré, to si nepřitahuji. Je to takový už trochu majstrštyk, nicméně tréninkem skrze meditace toho lze velmi příjemně dosáhnout. Je to něco jiného, než když bych si nasadila růžové brýle. Protože já vnímám tu realitu tak, jak je, nebo jak já jsem si ji vytvořila. A opravdu vidím obojí. Když si někdo nasadí růžové brýle, tak vidí jenom to růžové a nevidí vlastně, že jsou tady i ty aspekty té nedobrosti, nebo nedobroty, nebo negativity. Ono v energetickém poli se to chová velmi podobně, neli stejně, jenom my, protože u toho prožíváme příjemné pocity, tak to hodnotíme jako pozitivní a pak prožíváme také nepříjemné pocity, tak tomu dáváme to mínusové znaménko, neboli to negativní. K urealitnění můžete dojít nebo ho můžete ochutnat, začít se s ním zabývat na rituálu bezpodmínečné lásky, o kterém jsem hovořila také minule a který je už vypsán jak na Facebooku, tak na kvantovém webu a oblažíme se s ním doslova 18. května od 7. večer. Vidím, přátelé, že se pomalu ustálila čísla našeho přihlašování, jak tady na GoToMeetingu, tak i na Facebooku, takže přijměte prosím mé pozvání k dnešní meditaci a udělejte si maximální pohodlí a pojďme se potkat s nadějí a vírou. Dnešní meditace může probíhat jak v leže, tak v sedě. Nedefinovala se v tomto směru, takže si udělejte pohodlí pro svá těla tak, jak vám umožňuje váš prostor a tak, jak to vašim tělu vyhovuje. S
nádechem a výdechem teď zavíráme oči a vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. Postupně a pomalu podnikneme cestu z naší hlavy do našeho srdce. Takže s dalším nádechem a výdechem necháváme své myšlenky volně plynout hlavou. Můžete si také představit, že stojíte uprostřed řeky a její voda vás obtéká. Dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek. Tady si můžete představit, že z té řeky vystupujete, stojíte na jejím břehu a sledujete, jak tok volně plyne. Nyní pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je důležitá. V pravé části sídlí logika a racionální uvažování, v levé části těla intuice. Díky pravé dlani na hrudi dochází ke srozumitelnému a uchopitelnému propojení mezi intuicí a logikou. Tělo se uvolňuje, spouštějí se regenerativní procesy. Nyní se svojí pozorností pomaličku polehoučku přesouváme do prostoru pod naší dlaní. Nyní se svojí pozorností nacházíme zcela v prostoru pod naší dlaní, prostoru našeho srdce. Všechno to, co se tam nyní odehrává, všechno to, co nyní prožíváme, je projevením a vyjádřením našeho srdce tady a teď.
Ještě si dopřejeme pár nádechů a výdechů, abychom prohloubili svoje spojení se svým srdcem. Dýcháme klidně, tak, jak naše tělo právě potřebuje. Nyní si ve svém srdci buď představte, anebo zavnímejte, že tam máte krásně rozkvetlou louku, na níž svítí slunce. A na té louce leží deka z velmi příjemného materiálu, hebkého, jemného. A tu deku nechte teď odpočívat na té louce a vyhřívat se na sluníčku. Sluníčko ji nabíjí svojí příjemnou energií, nahřává ji. Tráva a kytky ji přinášejí vůni. Z té deky se stává deka lásky. Nechte jí teď chvíli odpočívat na sluníčku a chystat se na setkání, které ji za chvíli čeká. A vy se teď prosím svojí pozorností zaměřte do té části těla, kde bydlí vaše naděje. Pokud někdo nevnímá svoji naději v těle, ale mimo tělo, tak se zaměřte k ní právě přesně tam, kde se zrovna nachází. Teď se s vaší nadějí můžete v duchu pozdravit. Také jí můžete poděkovat za to, že je stále s vámi. A také se jí můžete zeptat, co tady a teď pro ní můžete udělat proto, aby se jí dařilo lépe. Pokud je přání vaší naděje rozsáhlejšího charakteru, tak se můžete také zeptat, co teď má být tím prvním krokem k tomu, aby se měla vaše naděje lépe. Teď prosím, pozvěte vaši naději na procházku do vašeho srdce. Jděte po té cestě spolu. Užívejte si společné bytí.
já a moje naděje. Nyní jste spolu došli do vašeho srdce, kde je voňavá rozkvetlá louka a na ní krásně nahřátá, sluncem prozářená a loukou ovoněná deka lásky. Sedáte si společně na deku a v tom vidíte, že je kolem vás připravena hostina, že je to báječně připravený piknik pro vás a vaše hosty. Naděje se usazuje na deku, dělá si pohodlí, vy děláte to též. Nabízíte své naději cokoliv, na cokoliv má teď chuť, tak ať si nabídne. Je to něco k snědku, nebo něco k napití, nebo tam spolu zůstanete jen tak v družném hovoru, nebo jen tak v tichu. V tom přicházejí všechny lesní bytosti, které jdou z lesa nedaleko vaší louky. Jsou přitahovány nadějí, která s vámi spočívá na dece plné lásky. Přicházejí k vám, setkávají se s nadějí, radují se s ní, hrají společné hry. A pro vás je to teď ta správná chvíle, abyste se podívali po svém těle nebo mimo něj a šli tam, kde právě sídlí víra. Pokud vaše víra sídlí někde ve vašem těle nebo někde mimo něj, dojděte až k ní. Pozdravte se s ní a poděkujte jí za to, že je stále s vámi. I své víry se můžete zeptat, jak se máš. Také se jí můžete zeptat, co teď potřebuješ, aby se směla ještě lépe. A opět se doptejte, pokud je přání vaší víry rozsáhlejšího charakteru, co teď má být ten první krok. Nabídněte teď vaší víře rámě a doprovoďte ji na cestě do vašeho srdce.
už vidíte ve svém srdci louku, louku, která krásně voní, a na ní deko lásky, na které v radosti s bytostmi z lesa spočívá vaše naděje. Přicházíte blíž, společně se vítáte, lesní bytosti se doslova radují z tohoto setkání. Vaše naděje se raduje. Vaše víra se raduje. Protože už se možná dlouho nepotkali. Nejen mezi sebou, ale i s vámi. Užívejte si teď tyto okamžiky plnými doušky. Nechť si zapamatujete všechny emoce, které jsou s tímto setkáním spojené. Právě zavládl klid a mír, naděje a víra. Dýcháte klidně, volně, svobodně, tak, jak vaše tělo právě potřebuje. Celé vaše tělo, všechny jeho buňky, se právě velmi přirozeně plní prožitkem víry a naděje. S dalším nádechem a výdechem prosím velmi klidně opakujte po mně. Jsem mocná nebo mocný na všech úrovních svého života. Moje víra a moje naděje jsou vždy se mnou. Ještě si dopřejte několik příjemných, klidných a hlubokých nádechů a výdechů.
Naše meditace pomalu končí. Začínáte vnímat své tělo, svůj dech. A energie víry a naděje ve vás zůstává tak dlouho, dokud je vám to příjemné. Postupně velmi pomalu otevíráme oči. A vnímáme realitu pohledem svého srdce. S dalším nádechem a výdechem sundáváme ruku z hrudi. A ve svém srdci zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Přátelé, já vám hluboce děkuji za tyto krásné prožitky. Ani slovy neumím vyjádřit, jakou míru vděčnosti teď cítím. Další meditace je zase z řady speciálů. Proběhne v neděli. Teď ve čtvrtek si dáme od živého vysílání pauzu. Vy můžete využít ke svým praktickým meditacím všechny, které jsou nahrány buď to na kanále Kvantuj.cz na Facebooku, anebo na kanále YouTube stejného jména. A v neděli nás čeká meditační speciál, který je dárkem mé duše vašim duším. Je to meditace uvolnění, která sebou nese, kromě všech aspektů, které k uvolnění patří, ještě další, řekla bych, použiju znovu slovo speciální dárek. Ale ten si nechám až na neděli. Jak mi bylo dnes řečeno, tak je to dárek kvantového pole všem nám. Dnešní meditace zase bude připnuta na Facebooku, nejpozději zase během zítřka. Bude nahrána na YouTubeovém kanále, aby byla k dispozici všem. A cítím, že pro teď je čas se rozloučit. Že je fajn nechat doznívat setkání s energiemi víry a energiemi naděje. Loučím se teď s vámi na Facebooku. Mějte se krásně. A v neděli se zase vidíme s některými z vás, možná už zítra při dokončení poslední části kvantové anatomie 1. Hezký večer.